Je časné ráno 18. srpna roku 2004 a na jednom sportovním letišti uprostřed Evropy začíná den. Skupina žáků základního bezmotorového výcviku a jejich instruktoři si nařídili budíka na 16:00, aby svou dávku navijákových startů zvládli ještě než začne pálit slunce. Až skončí s navijákem, odstartují pokročilejší plachtaři k termickým letům. Nasedat ale budou do stejného letadla, do nejslavnějšího větroně světa, legendy světového bezmotorového létání. A já si myslím, že konstruktér, inženýr Karel Dlouhý, zůstal trošinku v zapomenutí, a když jsem viděl odměňovány vyznačné osobnosti na Pražském hradě, tak já jsem si představoval, že on by tam mezi nimi měl být. Pak se zasloužil o vynikající konstrukci, která ovládla svým způsobem světové bezmotorové létání v kategorii cvičných větroní. Je nepřekonatelný. Very young guy, the pilot, you must study the flying with instrument. So it's not an IFR license or instrument. When you are in the cloud, you can fly the glider. So, and I did this license with Blanik in 1988. So it's very big, so it's very comfortable for me. I am not a very big man, but it was comfortable. Blaník, ty jsem si zkusila akorát dvakrát. Jednou, když jsme měli soustředění, kdy se tady v Zábřehu, a tam mě pozvali, že mě svezou v Blaník, protože jsem si ještě nikdy neletěla. Tak vám můžu říct, že to byl navijákový start. A tenkrát už jsem lítala v reprezentaci České republiky, nebo Československa, jako v akrobacii. A v životě jsem se tak nevybála, jako po vzletu navijákerského startu na Blaníku v tom Zábřehu. Letadlo pár metrů nad zemí, ocasem k zemi a najednou na tom laně. Ale bylo to hezký, to je pravda, ale ten první pocit, když jsem viděla jak v duchu, jak tam visím jenom na tom laně, v životě jsem se tak nebála. A ten druhý můj zážitek s Blaníkem, ten už byl mnohem hezčím. To bylo v dobách těsně po revoluční, kdy mi docházely veškeré finance, tudíž i na lítání, tak jsem měla možnost se svíst konečně po několika 15, či no asi 15 letech zažít si znova akrobacie, tentokrát na Blaníku, kde mi to jeden z mých příbuzných zaplatil jeden let a bylo to opravdu krásný. Blaník. To první planér, na kterém jsem polítal 11 let назад. После полетов на разных видах самолетов. Это то, с чего я начинал планерный полет. Ну и плюс к этому еще так ассоциируется со словом, ну как бы сказать, основа обучения планерных полетов. И в России тоже. Blaník, то jsou pro mě hlavně jedny z nejhezčích vzpomínek, protože jsem na něm asi jako úplně všichni začínali a je to skutečně, jak jsi to nazval, legendou, jak je to legenda. No. Prostě je to úžasné letadlo, první solo, to je nezapomenutelný, každý další první solo v motorový, už prostě bylo v motorový, že už jsem jednou v životě sám letěl, na tom Blaníku jsem letěl prvně sám a takový ty pohledy, se člověk otočí za sebe a opravdu ten instruktor tam není, je z toho úplně vyděšený, ten pocit je nádherný a ten Blaník, to je hlavně prostě velká vzpomínka na krásný letadlo. Všechno začalo počátkem 50. let minulého století, když se v československých leteckých kruzích diskutovalo, jak dál v základním výcviku bezmotorových letců. Do té doby se pilotní žáci učili létat buďto na jednomístných předválečných kluzácích, nebo na dvoumístném větroni
pionýr, který ale měl poměrně neúčinné řízení a nízkou klouzavost. Výsledek byl v obou případech stejný. Žáci získali při prvních leteckých krůčcích návyky, které se později špatně odstraňovaly a často vedly dokonce i k nehodám. Když jsem dělal na vojně učitele lítání, tak chodili většinou piloti plachtaři, kteří snad tenkrát lítali ještě na těch gránichách a z těch si přivezli takové špatné vlastnosti, že se vlastně museli odnaučovat to hrubé zacházení s řízením na to jemnost. A to Blaník právě má, že se to vyrovnalo těm motorovým letadlům a že ty piloti potom jistě s tím neměli takový problémy, jako jsme mývali my, co přišli ty kluci, kteří lítali ty větroně, ty starý. Větroň L-13 měl být náhradou za větroň, za elementární větroň Pionýr, ale měl současně sloužit pro sportovní výcvik, pro sportovní létání již zkušenějších plachtařů. Čili byly tam požadavky nejenom na elementární výcvik, ale také na slušné výkony pro sportovní létání. Myslím, že konstruktéři v té době především pošilhávali po vysokovýkonném větroni, zatímco ta otázka vlastností pro elementární výcvik pilotů ta stála trošičku stranou. Ale protože v armádě se diskutovala ta otázka, zda v budoucnosti budou chlapci vycvičení v aeroklubech chodit na vojnu a zda se budou využívat, no tak tam vznikla samozřejmě někde snaha do stavby eventuálního budoucího dvousadlového větroně zamontovat takové vlastnosti, které by víc odpovídaly výcvikovému aeroplánu, to znamená aeroplánu, který by tyhle ty vlastnosti žádné špatné neměl, který by všem těm vlastnostem elementárního výcviku plně odpovídal. To znamená konstruktéři, především Karel Dlouhý, který Blaníka zkonstruoval nebo stál v čele té skupiny konstruktérů, která ho zkonstruovala, tak ten k tomu našel opravdu vřelý vztah, správné pochopení a snažil se během konstrukce tohoto letounu tyto vlastnosti tomu aeroplánu dát. To znamená především souhry sil řízení, citlivosti jednotlivého řízení, možnosti eventuálních zásahů i při malé rychlosti do toho letounu, možnost provádění vývrtek a pádů, prostě tak, aby ten pilot se naučil všemu, s čím se během toho letu setká. No a to se u toho Blaníka skutečně podařilo. Já když jsem se přeškolil, potom poprvé jsem si sedl do prototypu Blaníku, tak jsem zjistil, že opravdu, dalo by se říct, téměř ideálním způsobem odpovídají těm požadavkům, které jsme pro výcvikový aeroplán stanovili. Konstruktéři splnili zadání tak dokonale, že se z Blaníka stal dodnes nepřekonaný výcvikový bezmotorový letoun. Jen v Československu a v Česku se na něm vycvičilo přes 20 000 pilotů. Základní pilotní výcvik dodnes probíhá podle metodiky, kterou na přelomu 50. a 60. let vytvořil tehdejší hlavní plachtařský instruktor aeroklubu Svazarmu František Kdér. Marie Božena, po napnutí vzlet. Jo, Marie Božena. Kolikrát jste takhle seděl se žákem? Dokážete to odhadnout? To je těžko odhadovat. Mám současně 280, 10 notů. A počasí přijal Mike Bravo. Díky, Boženko. Není zač. Tak si to vemte. No ano. Máte? Drží. Pokračuji, já do třetí vidím tě. A... Tak s dovolením já to malinko rozeběhnu, jo. Tak jak jsme mluvili o tom startu. Napíná se lano a při rozjezdu musíme ohlídat, aby se jenom mírně zvedla ostruha. Ta ostruha musí být nějakých
maximálně 5 cm. Musíme to tam vycítit prostě. Nemůže se to překlopit, aby nám čumák ryl v zemi a lítali drny do všech stran. Jo? A v okamžiku, kdy vzroste vztlak a vznesete ten blaník do nějakých 5 metrů, můžeme přecházet do plynulého stoupání. Ale musíme se ohlídat úhel stoupání a pro naši situaci říkám, 40 stupňů maximum úplně stačí. Od 2/3 toho startu už musíme počítat, že tam máme síly prostě nějakých, řeknu, nebudu se hádat o tom, jestli 2 kg nebo 3 kg. To vám tam netlačí instruktor, že už se bojí vejšky, ale že tam prostě ten tah toho lana se mění a je markantní prostě zvýšení toho tlaku, tak se stále snažím... Takto probíhají pozemní přípravy před prvními navijákovými starty už skoro 50 let. Blaník je díky své robustnosti vhodný i pro intenzivní navijákový provoz, který znamená velkou zátěž pro všechny části letadla. Během pár sekund zrychlení z 0 na 80 km v hodině a současně změna výšky o několik set metrů, pak 2-3 minuty letu po letišním okruhu a hned přistání. A takhle kolem dokola celý den. Někdy třeba i 30-40 startů. To by dřevěný kluzák sotva vydržel. Co znamená blaník? Je to snad zeměpisný název nebo jméno ptáka? Tak se ptal v dopise adresovaném do kunovického letu José Luis Jarza Onate, šéf pilot španělské státní plachtařské školy, který do roku 1986 absolvoval s blaníkem přes 5000 startů a vyslal na něm k prvnímu samostatnému letu přes 300 španělských pilotů. My samozřejmě víme, co znamená slovo blaník, ale jak k tomuto jménu přišel Větroň L13, zcela jasné není. Nejpravděpodobnější je ale tato verze. Nacházíme se v areálu bývalé aerovky na odlehlém místě, kterému se říkalo Blaník. V roce 50, kolem 52-53 byla zde ještě skupina větroňářů, kteří vyvinuli Větroň Pionýr L109. A mezi větroňáři nebyl inženýr Dlouhý, který ale byl velice úspěšným sportovním letcem a plachtařem a milovníkem Větroňů a zabýval se i myšlenkou udělat vlastní Větroň. V aeroklubu, když se vyvíjela situace tak, že pro výcvik budou potřebovat trochu jiný Větroň, než byl Pionýr, Dlouhý se zajímal o to, nebo nabídl, že by v leteckých konstrukcích bylo možno vytvořit projekt Větroně, že máme teď prostě kapacitu volnou a že by bylo možno pracovat na takové větroni, který by si svazán potřeboval. A předložil předprojekt dvousedadlového cvičného větroně L13 a označil to Blaník. Dneska si já už nejsem jistý, jestli ten název Blaník vzniknul v souvislosti s touhletou zkušebnou, anebo s horou Blaník. Nejstarší zachovaný výkres, zachycující celkovou koncepci budoucího letadla, se schvalovacím podpisem Karla Dlouhého, nese datum 30. dubna 1954. To už ale bylo o předprojektu LP110, jak se mu tehdy říkalo, rozhodnuto a rozbíhala se příprava výroby prototypu. Stojíme před takzvaným Bílým domem. V tomto baráku vznikl projekt pro Větroň Blaník. Já jsem byl určen jako aerodynamik pro tento Větroň. V té době jsme věděli, že americký pilot a konstruktér Johnson postavil RJ-5 s laminárním křídlem a že na něm získal světový rekord v dálkovém přeletu, řádově kolem 1000 kilometrů.
A tehda jsme se zabývali samozřejmě ve spolupráci s inženýrem Dlouhým o tom, jestli bychom neměli zkusit laminární profil použít pro blaník. Celková koncepce Větroně od samého začátku byla velice jemná, velice ladná, protože sám Karel Dlouhý měl mimořádný smysl pro elegantní tvary. Na elementární výcvik byl požadavek nízké přistávací rychlosti a tu jsme nemohli s křídlem s laminárním profilem splnit, protože maximální vztlak laminárního profilu nebyl takový, jako byl jako maximální vztlak klasických profilů, například na kařady 230, který dosahovali mimořádně vysoký vztlak bez vztlakových zařízení. A tak vznikla myšlenka v naší skupině zkusit uplatnit vztlakovou klapku, která by zajistila snížení minimální rychlosti, přičemž by nebyl o velké zvýšení odporů, tak, aby to křídlo i při kroužení mělo pořád ještě slušnou, pokud možno nízkou klesací rychlost. Tehdy jsme si dovolili navrhnout modely do aerodynamického tunelu a byl to první Větroň, který měl komponenty ověřené foukáním v aerodynamickém tunelu. A sice část křídla, na které byla vztlaková klapka, část křídla, na které bylo křídelko, a potom celý Větroň. Ale víte, ono se to setsakra vyplatilo, protože já to asi nedovedu tak dobře říct na tu kameru, ale ta klapka byla propracovaná tak dokonale. Víte, že my jsme zkoušeli polohu toho, já vám to pak ukážu na tím vertikální a podélnou. My jsme chtěli, aby ta klapka co nejvíc vyjela, tak jako je to teď v těch dopravních mašinách, protože se taky zvětší celková plocha křídla, víte? A když se to zatáhne, tak je to krásný na výkonný lítání. Ale když se to vysune, tak aby to mělo ten účinek. Tak takhle nějak jsem stál u Blaníka na jaře v tom 56. roce, to už je vlastně 48 let, z druhé strany byl Karel Dlouhý konstruktér toho blaníka, s kterým jsme se domlouvali na tom prvním záletu. No a pokud si pamatuju, tak tenkrát jsme to dělali nějak časně za rána, dokud bylo klidný počasí, dokud nebyla termika. A po startu mi začali kmitat křídílka. Tak jsme udělali jen tak krátký okruh. Sednul jsem s tím, řekl jsem to konstruktérům, ty na to pracovali. Já si na to pamatuju velmi dobře, pamatuju si na ten první start, kdy startoval pilot Oswald ve vleku za čápem a startovali od odbavovací plochy VZLU směrem na opravný a vzpomínám si, to byl vlek jenom asi v 5 metrech z bezpečnostních důvodů a vzpomínám si, jak se Větroň kýval, protože byla nevyvážená křídélka a na ten druhý start už si nepamatuju. Vzpomínám si jenom, že potom se zabudovalo hmotové vyvážení křídélek a tím se ta situace podstatně zlepšila. No a pak začal vlastní záhled tadyhle toho mlaníka, kde bylo asi 8 nebo 10 letů, kde se ověřovaly ty základní vlastnosti, jako řiditelnost, ovladatelnost. No, nebyly žádný velký problémy, jsem tam nějaký drobnosti. No a tím vlastně skončila ta etapa toho zalítávání. A ten blaník pak přišel do takzvaných podnikových zkoušek. Tak si to vezmete? No, tak přebírám. No tak taková první záležitost byla jako účinnost kormidla, že mírná zatáčka,
srovnat, jak reaguje, jaká je odezva. To samé na druhou stranu. Srovnat. Jak je v tom stabilní vyvážit, udělat poruchu, pustit. Jak to vykmitá. No to se dělá při různých konfiguracích. Pak se zkouší pádová rychlost, letoun se vyváží a snižuje se rychlost o 2 km za vteřinu. Nad nohama se musí udržovat přímý směr. No, výškovka je na doraz. Teď to spadlo hezky po čumáku. Srovná se ta. Výborné. Tak to jsou takový ty počáteční. Se posouká, jak ten letoun posouká, jaký to má odezvy. No tak teď uděláme vývrtku doleva, tak má rychlost 80 km. Přitahuju pomalu 75, 70, 65, 60, dám tak. Levou nohu dotáhnu. Víc než 50 metrů, tak si zkusíme ještě doprava dotáhnout. No tak uvedení do vývrtky snadný, vybrání taky snadný. Tohle to se ovšem nedělalo při prvním letu, ta vývrtka, to se dělalo až postupně. Pády se dělaly pomalu při tehu, aby 2 km za vteřinu udržuju přímý směr, mám dotaženo, čumák padá, vyšlápnu, srovnám směr, pád je vybraný, čili chování v pádu. Žádná snaha, nepadá to na křídlo, snadno se to vybírá. Celkový dojem, no je to paráda. No dojem, bylo to aeroplán, že jo? Bylo to, jak se říkalo, ten větrňům papírácí, tak proti tomu ty letové vlastnosti, to bylo téměř jako motorové letadlo bez motoru, že krásně ovladatelný. Všechno podobný, čili žádný nezdne, žádný těžkosti s pilotáží nebyly. Prostě letoun, aeroplán, který se poved. Po prvních zkušebních letech ve druhé polovině března 1956 následovaly další desítky startů, při kterých se nové letadlo testovalo ve stále složitějších podmínkách. Celý program měl tehdy na starosti Mojmír Stratil, který byl tehdy zkušebním technikem a pilotem výzkumného a zalétávacího leteckého ústavu v Praze až do roku 1969. Od té doby žije v Mnichově. První moje vzpomínka na robustnost Blaníka nebo na jeho pevnost byla, já to musím krátce vysvětlit, tehdy se požadovalo, že každý větroň musí v letu střemhlav, respektive nesmí v letu střemhlav s vysunutými brzdícími klapkami, že nesmí přestoupit maximální přístupnou rychlost. Maximální přístupná rychlost Blaníka byla 270 km za hodinu, pokud si vzpomínám. A naše úloha byla vystoupat do 3000 metrů a přivízt Blaníka do střemhlavého letu 90 stupňů úhel 90 stupňů k zemi. S vysunutými brzdícími klapkami nesměl Blaník přistoupit 270 km a to také bylo.
tak, že Blaník se zastavil, nebo rychlost přestala stoupat při 250 km za hodinu. Takže po této stránce byl Blaník velice robustní, protože to je velice, abych tak řekl, velice náročná zkouška, ne pro toho, kdo ji provádí, ale pro ten větroň, který je zkoušený. Rok a půl později jsem dělal podobnou zkoušku se standardem, to byl předchůdce, to byl VT16, předchůdce pozdějšího VT116 Orlíka, a tehdy při rychlosti 230 km došlo k totální destrukci větroně, to znamená, napřed se rozkmitala směrovka standarda, odpochodovala, abych tak řekl, a vzala sebou výškovku, přičemž došlo k mimovolnému vybrání větroně, takže se sklapla i křídla. A tak mě nezbývalo, než ve výšce 2300 metrů přibližně opustit letoun padákem. S Blaníkem by se to nebylo stalo, ovšem Blaník byl robustně konstruován už s ohledem na to, že to měl být školní větroň, který měl sloužit výcviku. To znamená, že musel, předpokládalo se, že i ty žáci, kteří provádějí svoje první lety, tak že s tím kluzákem nebudou zacházet zrovna s citem, včetně přistání. A jeden z posledních letů těchto zkoušek bylo ověření ředitelnosti při maximálním násobku. Já jsem tehdy zvolil způsob uvedení Blaníka do této situace ve spirále. To znamená, že jsem převedl Blaníka do spirály a přitahoval jsem, pozoroval jsem akcelerometr, jak stoupá násobek, ale při násobku přibližně 4, 4,5 se větroň začal třást, to znamená, že jsem byl na hranici odtržení proudnic na křídle, čili jsem musel zvýšit rychlost, abych dosáhl násobku 5, který měl být ověřen. A konečně jsem viděl, že na akcelerometru se ručička dotkla ty hodnoty 5, a v tom okamžiku jsem se taky podíval na rychloměr a ten ukazoval 290 km za hodinu. Přesto, že bylo povoleno jenom 270 km, mimovolné překročení maximální rychlosti. Musím se dneska přiznat, že jsem toto překročení rychlosti nehlásil dál, nýbrž jsem po přistání nechal znivelovat Blaníka, a když jsem zjistil, že nenastaly žádné trvalé deformace, moje svědomí se uklidnilo a moje důvěra k Blaníku vzrostla o to více. Většina plachtařů světa začínala létat na Blaníku, ale nejenom plachtařů, jsou to i vojenští piloti a budoucí dopravní piloti, kteří začínali létat na Blaníku. V tom spočívá velký význam Blaníka, ten světový význam. K těm zhruba 20 tisícům pilotů, kteří se dosud naučili létat na Blaníku v Čechách, na Moravě a Slovensku, je třeba připočítat další tisíce letců doslova na celém světě. Z téměř 3 000 vyrobených Blaníků jich bylo 2700 vyvezeno do více než 50 zemí. Blaníky létaly a většinou dosud létají nejen ve své domovské zemi, ale i v Rusku, Spojených státech, Německu, na celém Balkáně, ve Velké Británii, Španělsku, ale i v dalekých Brazílii, Vietnamu a Austrálii. V Brazílii a Spojených státech se Blaníky dokonce staly součástí vojenských letectev. Brazilští a američtí vojenští piloti si tak mohou zdokonalovat jemnost pilotáže nejefektivnějším známým způsobem, tedy létáním s bezmotorovým letadlem. V tom 56. roce bylo mistrovství světa ve Francii v tom Sanianu. No a to dopadlo špatně, protože jednak při transportu tamto ten pilot s velkým rozbil, tak se to dávalo onem dohromady. A pak to tam přiletěli ve vleku. No a ty ostatní
závodníci, co to, když to viděli, tak říkali, že je to létající Cadillac, protože prostorní to bylo, ono to bylo ještě vyštafírovaný tenkrát. Nezvykle prostorní na větrně, protože nebo na kluzáky, protože tam byl člověk zmáčknutý, schrbený, jen tak se tam vešel ramenama, když to tady pohodlí. Všechno to, tak Cadillac létající. Němci mu říkají blechník, což je od německy blech znamená plech, to znamená, oni ho pomenovali plechník, by se dalo říct. A nikdy jsem neslyšel na Blaníka žádnou kritiku, naopak byl velmi oblíbený už proto pro tu svoji robustnost a musím říct i proto, že ve srovnání s německými větroni byl cenově daleko přijatelnější. Ale nikdy jsem neslyšel nějakou stížnost na Blaníka, přestože jsem s mnoha plachtaři mluvil. Je to letadlo, které se osvědčilo jak svým tvarem, líbivým, tak krásnou řiditelností. Člověk si v něm skutečně musí připadat jako v létajícím kočáru. Létá na celém světě. Nikdo, neslyšel jsem od nikoho, ani od konkurentů, žádnou námitku proti Blaníku. Všichni jej jenom chválili. Číňané v té době měli, asi to budete mít v paměti, takovou tu situaci postupu. Po různých skocích. Takže jeden z těch skoků jejich mělo být začlenění děvčat, teda žen, do létání. A dívka, o které chci mluvit, ta se jmenovala, jestli vás to jméno neberte na bernou minci, protože to, jak oni to vyslovovali, bylo něco i pro mě trošku foneticky nezvládnutelného. Já jsem jí říkal, nebo všichni jsme jí říkali Chechotej. A to bylo děvče, který ku podivu bylo opravdu talentovaný pilot, talentovaný plachtář, takže těch několik frází a slov, které ona se naučila, stačilo k tomu, abych s ní provedl několik letů a ona toho Blaníka řídila takřka teda sama. Ty Číňani přišli s nápadem, že ta dívka poletí se mnou, že by mohla letět se mnou, aby prostě tomu davu, který přišel na ten s tím spojený letecký den, mohla ukázat, že prostě v tom aeroplánu sedí a ten aeroplán řídí. Já jsem s tím Blaníkem měl nacvičenou určitou akrobatickou prvku, která začínala zvratem, končila zatáčkou na zádech 360 stupňů a abych tu zatáčku na těch zádech mohl otočit do půl tóna bez nějakého velkého problému, tak jsem to vždycky musel na těch zádech ukončit příslušným směru, malinko povolit, nechat toho Blaníka na těch zádech rozeběhnout a pak to teda otočit. No a pokračoval jsem potom v tom sestupu, udělal jsem souhratou zatáčku a ve směru obráceném jsem přistál. Ta dívka měla pokyny ode mě, kdy teda do řízení může a kdy nemůže zasáhnout, nebo nesmí zasáhnout. A právě v tomhletom letu se stalo, že jsem jí říkal, že v žádném případě nesmí do toho letu zasáhnout. No tak se držela lehce řízení, no když jsme tu zatáčku dokončili a já ho chtěl rozeběhnout na těch zádech na trochu větší rychlost a povolil jsem, tak ona přitáhla, tím se sklonil Blaník do takových 60 stupňů nebo víc proti zemi, no a v té chvíli bylo jasné, že při tom dalším sestupu jako nějakým půl přemetem by ten přemet nevyšel, že bychom bouchli do země. Tak jsem to vrátil. Vrátil jsem to do normální polohy, ale přesto ten sestup a ta výška byla taková, že to vypadalo na to, že do té země můžeme klidně bouchnout. Tak tam za to právě vděčím Blaníku jsem poněkud intenzivnějiš přitáhl. No a výsledek byl ten, že jsme o tu zem chytili pod voskem.
Božena pro nabutí vzhled. Potom je Božena dráha... A musíš ho udržet, jo? Na té brzdě ho musíš udržet. Otažená by tě nepřecvak. 1.0.1.8. No, pust, pust. A odtlačit. Zlehka, zlehka. Zandaváme vztlaky. Zandaváme. Netlač. To vyvážit. Vyvážením si to podávat, jo, jako. Po zvládnutí startu a přistání, které se pilotní žáci učí při letech s navijákovým startem, pokračuje výuka létání na blaníku starty v aerovleku. V této etapě výcviku se nejvíc projeví už několikrát zmiňovaná přednost tohoto větroně, citlivost, jemnost a vyváženost řízení. Při aerovlekovém startu se pilotní žák v blaníku mnohokrát zapotí, ale naučí se přitom jemně reagovat na každý pohyb letadla. A to je umění k nezaplacení. A přesně za ním to lano by mělo být prodloužená osa vlečné, jo? Čili trošku jsme byli vlevo. Ve své podstatě v tomhle voleji. Tam ta vlečná musí být jako fotografie na skle. Jo? Vidíš, že když ní budeš sledovat a budeš to přesně ty pohyby tam, jak tě ukazuju, takže tam lze udržet jako fotografii pomalu, jo? Jak už to vyvážení měl, co tam si zase kvrdláš? No. No, dobrý, komín máme před náma, tak to srovná to rovně, že jo? A teď uděláme 360 zatáčku doprava, 15 stupňů, jo? To už je 30, 15 je takhle, jo? A koukat taky do toho, do té zatáčky, nemůžeš koukat před sebe, když zatáčíš s autem, tak taky koukáš, kam zatáčíš, do jakých vrat, nebo do jakého pangejtu. Jo, musíš tam vědět, kdyby tam byl nějaký letoun, jestli do něj vrazíš, nebo se mu vyhneš. Jo, pořád. A podívej se třeba na vřeteno, jo. I podle toho vřetena můžeš tu zatáčku prostě řídit, víš, z jakého důvodu. Koukej na vřeteno pořád, na pravý. Pravý vřeteno. Na co, na ten spadák? Pravý vřeteno je na křídle. Jo, na konci křídla. Podívej se, když mi takhle plynule couvá, jo, tak se mi nemění náklon, jo, podívej se. Když se mi zvětší náklon nebo zmenší, tak to tam takhle pluje. Když mi pěkně couvá to křídlo, tak jsem tu zatáčku prostě nějak neničím, jo. Aby si to měl, nemůžeš koukat na to vřeteno stále a máš ho třeba vzorným úhlu, i to je bod, podle kterého tu zatáčku nakonec uřídíš, jo. Podle kdejakýho nejtu. Zápasíš, jako kdyby si s pádlem zadělával těsto. No a srovnáme tak nohou a pomalu a vrátit, jo, hned. Když vracíš knipl, tak současně si tam nemůžeš tam usnout s těma nohama. To musí být zase vrácen za stejný časový úsek. Jináč ta koule vyletí. No, tadyhle ulít nějaký ten podělaný vehement. A Příbram 87.12 do druhé. 87.12 jako první. Tak, otoč. Dobře, pojď do první pravého dráhy, na pět. Tak, točíme. Zatáčku. No, teď jsi to tam knipl jenom nohou, tak ten knipl je tam taky potřeba. Ten náklon musíme vyrobit kniplem, že jo? Jo, to už si cítil, že se tam něco kříží. Ještě, vítr fouká proti, čili my si takhle nařídíme. Tadyhle potom v navijáku, dej si ty ruku dál na tři prsty, na tři prsty jenom. Protože to masíčko, aby jsme tam neudělali, jo, a tady to chtělo vyvážit dozadu. No, dotáčíme to finále.
to dotočit? Pořád stejná rychlost, ještě nejsme v 5 metrech, řekni mi, až budeme asi v 5 metrech. To je teďko, tak zmírnění, ale jenom tak. A tady odsaď přecházíme do výdrže a to výdrž je tuhleto, jo, takhle. Aby jsme si ji pěkně prodloužili, no, ještě. A sedneme pěkně zlehka, jo, nefláknem s tím jako s prací. Jo, a řídí se to do konce křídla. Křídla a měli bychom to podložit ještě mazácky pod vítr, to znamená tady na tu stranu. To je, viď? Tak, a teď se udělá co po přistání, úkony? Úkony, co, klapky? No, z tlaky se zandají a zhorší se tomu všechno. No a brzdy vytáhnout, jasně. Aby to bylo tohle. A kdyby to šlo obalit blátem, aby to nemohlo vzít poryv, tak by se to obalilo blátem ještě. Další možností využití blaníka je nácvik akrobacie. Blaník umožňuje nácvik všech základních akrobatických prvků. Přemet, souvrat, zvrat, výkrut, překrut. Proto i většina československých leteckých akrobatů, mezi kterými je 5 absolutních mistrů světa, začínala svou akrobatickou kariéru na blaníku. Legendární jsou dnes už i vystoupení zrcadlové dvojice blaníků s piloty Františkem Bartoněm a Alexandrem Kubovcem, nebo čtveřice očovských bačů, jejichž mistrovství můžeme stále ještě obdivovat při leteckých dnech. Hlavním předpokladem pro využití letadla k nácviku akrobacie je jeho chování ve vývrtce. Blaník v tomto ohledu dokonale splňuje všechno to, co má mít, jak letci říkají, hodný éro. Co se týče toho pojmu hodný éro, tak já osobně pod to zahrnuju za prvé nároky, který klade kluzák na řízení během provozu. To znamená, že nemusím dávat pozor, abych v zatáčce spadnul do vývrtky, že nemusím i po 5hodinovém letu nejsem unaven, je v kroužení stabilní. Dejme tomu, jak už jsem říkal, při překročení určitých pevnostních hranic, že blaník si nechá líbit všechno. To považuji za určitou míru solidnosti toho aeroplánu, to znamená příjemnost v řízení, jistota, co se týče pevnostních hranic. To je jedna ze známek dobrýho větroně, když nevíš, co s tím, pust v řízení a on už si poradí sám. A tak to skutečně bylo i u blaníka. Nebylo nic horšího při letu v mracích, než řídit větroň. Nejlepší bylo pustit řízení, když člověk nezvládnul tu situaci a kdy mu začala stoupat rychlost. Nejlepší by bylo vysunout brzdící klapky a pustit řízení. To byl taky jeden z důvodů, proč se musela zkoušet tehdy ta maximální, proč se musela zkoušet ta mezná rychlost s vysunutými klapkami. Brzdícími klapkami, protože skutečně, když se vysunuly brzdící klapky a pustilo se řízení, nemohlo se nic stát. Blaník se osvědčil i při leteckých činnostech, na které jeho konstruktéři nejspíš ani ve snu nepomýšleli. Několikrát posloužil jako výsadkové letadlo a dodnes by někteří parašutisté dali kdo ví co za možnost vyskočit z blaníka s demontovaným krytem pilotní kabiny. V 60. letech byl blaník využit i k rekordnímu letu, který s ním absolvoval vynikající plachtař a otec a dnes i trenér nejúspěšnější světové bezmotorové letkyně všech dob, držitelky 52 světových rekordů Hany Zejdové. Já jsem se dostal do výšky 11 100 metrů a z té výšky se mě podařilo
odzkoušet nejlepší způsob sestupu, pozdějšího sestupu ze stratosféry. Ten byl možný buďto vývrtkou, ustálenou letovou polohou, anebo střemhlavým letem na brzdících klapkách. Tehdy jsem z těch 11 100 metrů klesal vývrtkou do výšky 6000 metrů a pak jsem zvolil sestup strmý na brzdících klapkách, který se lépe osvědčil. Blaník je vynikající větroň a ten se choval jak v těch 11 000 metrech, tak v těch 6000 metrech, kdy jsem vývrtku vybíral, naprosto stejně. Rovněž tak i ve střemhlavém letu. Proto je Blaník vynikající letadlo k výškovým letům. Už to bylo dobrý. No ale prosím tak... Ještě dál. No, já jsem chtěl 1000 metrů, aby mohl něco udělat, protože... Když se tak rozhlížím na ty hochy tady na tom startu a na ty jejich lety kolem letiště, tak mám dojem, že k nějaké velké podstatné změně nedošlo. A že ta výcviková metodika a ta osnova by měla ještě nějaký čas vydržet. Pokud ještě bude zájem o lítání a pokud to bude finančně únosný hlavně, což je dneska nejdůležitější, že pro ty mladé zájemce, tak že ten Blaník bude lítat ještě dlouhé a dlouhé leta.